Krásný den do skupinky, já vás zdravím po týdnu dovolené. My jsme minulý týden byli na dovolené na Lipně, takže jsme si užívali. Já jsem plná nabitá energie, i když to počasí nám teda moc nedopřává. Ale během toho týdne, který jsme strávili na dovolené, tak nám ve schránce ležel tento katalog, který je platný ještě po dobu do 1.9. do 10 hodin. Takže věřím, že už všichni máte, kteří objednáváte Euronu pravidelně a máte aktivní účet, tak už máte určitě doma. I teď mu chodili nově ty vzorečky vůní, takže jste si mohli ovonět. A každý zákazník, který objednal za posledního půl roku a má vlastně od Eurony potvrzené GDPR, nebo respektive to oznámení, že vám můžou chodit takovéhle letáčky, tak jste ho právě do té schránky dostali. Dneska bych vám ráda chtěla říct, psala jsem vám ve skupince, že se chystá akce, mimořádná akce od Eurony, a dneska vám prozradím i jaká. Je to konkrétně na prací gely, takže je tam akce potom přikoupit 3 kusů pracích gelů, tak budete mít 20% slevu. Takže neváhejte, každému vyhovuje něco jiného. Mně třeba konkrétně vyhovují spíše sypké verze než prací gely, ale používám doma oboje, takže je to potom na zvážení. A když bychom měli tak jednoduše říct nějaký ten rozdíl, tak ty prací gely vlastně jsou jemnější, jsou vhodnější na to jemnější prádlo, jak je třeba nějaký jemnější materiál vlna, a různé takové materiály, merino, satén a tak podobně. A jsou vhodné na takové prádlo běžně a méně znečištěné. Jsou lépe rozpustné při nízkých teplotách a jsou hlavně fajn a účinné i na ty skvrny. Takže není to tak, že třeba ten gel by vám ty skvrny nevypral, i když tento prášek je na skvrny účinnější a je lepší na to silnější znečištění. Já mám tady vlastně na ukázku Eco Mimi prací gely. Já se musím přiznat, že už my teď používáme spíše Olin Spectrum, ten je na barevné a bílé prádlo, ale mám tady aspoň na ukázku takhle, abyste to viděli, že máme takovéhle maximálně kilové prášky nebo 3 kilové. Dnešní téma bych chtěla věnovat hlavně tomu, že ještě teda než začneme tou prací výzvou, tak vstupenky jsem si dneska objednávala, protože už jsou dostupné na webu, takže kdo jste ještě neviděli, tak je produktové školení přímo od Eurony, takže můžete si už od dnešních vlastně dopoledních hodinách objednávat ty vstupenky. Já se na vás těším určitě v Uherském Hradišti. Takže to ještě taková informace navíc. A kdybyste si jinak nevěděli rady, kde to objednat, tak mi klidně napište. A proč dneska vysíláme, je to z toho důvodu, že jsem ve skupince už rozjela párkrát prací výzvu, a která se mi velmi osvědčila, a teďkom byl o ní veliký zájem, takže pro srpen jsem ji znova spustila. Ještě než zabalím ty balíčky, které mám teď připravené, tak jsem vám chtěla právě ukázat, jak ta prací výzva vypadá, abyste věděli, a hlavně je to pro lidičky, kteří vlastně nemají doposud zkušenost právě s pracím systémem v Euroně, ať už jsou to prací gely nebo prášky, nebo třeba i aviváže, a doposud taky nemají své zákaznické číslo v Euroně. To znamená, že si ještě doposud sami nenakupují na webu, na těch oficiálních stránkách, a my jako zákazníci můžeme nakupovat výhodněji bez 20 až 30% marže. Takže teď vám v krátkosti řeknu, co jsem si do té výzvy nachystala, co tam budete mít, a představím vám v krátkosti ty produkty. V následujících dnech si ještě ve skupince představíme takové ty top výrobky, které bych doporučila do každé domácnosti a užije je určitě každý. A určitě tam najdete i ten prací prášek Olin Spectrum, takže sledujte skupinku. Začínáme s tím představováním top výrobku o 14.8., končíme 11.9. Takže bude to takováhle delší etapa, budete to mít pondělí, čtvrtek a sobota a můžete se vždycky těšit na každý ten jeden příspěvek ve 12 hodin. Tak, co ode mě dostanete v té prací výzvě?
dostanete ode mě vlastně zdarma čistič pračky, protože ta čistota pračky je velice důležitá. Dostanete tam agenta, který je takovýhle vzorečkový a původní balení je takovéhle, takže jeden vzoreček toho agenta. Dostanete tam 4 dávky Aviváže, takže z 1 litru jsem vám udělala takovéhle vzorečky. Tenhle vzoreček je dávka na tu jednu pračku. My v Euroně víme, že stačí 18 až 20 ml na tu pračku, takže tohle je jeden vzoreček, dostanete ode mě 4. Stejně jako budete tam mít prášek Olin Spectrum, který jsem vám takhle přesypala, a budou tam 4 dávky pracího prášku Olin Spectrum, je to jak na barevné, tak na bílé prádlo. A ještě potom vám tam přibalím nějaký konkrétní výrobek, na kterých jsme se my třeba ve zprávě domluvili, takže co aktuálně teď řešíte, co vás trápí. Budete tam mít takovouhle krásnou brožurečku, jsou to vlastně zásady praní s ekologicky šetrnou Euronou, takže můžete si pročíst. Všechny informace najdete i ve skupince, nebo pokud si nevíte rady, píšete mě. Já v Euroně peru už 5. rokem, dříve mi třeba prádlo osobně nevonilo, dávkovala jsem opravdu kvanta toho prášku, ty barvy mi bledly. Nyní mi opravdu stačí malé dávkování i takových 30 ml, což je plná vrchovatá kulatá odmírka na tu pračku. Prádlo mám vyprané, mám čisté, barvy drží, protože jsou tam ty speciální složky a oblečení nevyřazuji, protože jsem ho zničila následkem praní, ale protože prostě vyšlo z módy, což je úplně super, takže to na Euroně oceňuji. Když se mi navíc narodil syn Ondra, jako předčasně narozené miminko v roce 2019, tak jsem byla ráda, že právě máme tyhle prostředky přímo určené pro ty miminka a pro ty osoby s citlivou pokožkou a exematiky. V té mimořádné akci, co spouští Eurona od zítřejšího vlastně dne, teď nevím, jaká je tam hodina, jestli 10. nebo 2., ale to vám dám do skupinky, takže budete mít informace, ale budete tam třeba mít i tenhle speciální prášek pro ty miminka a budete tam mít 8 pracích gelů, takže z nabídky si určitě vyberete. A když se mi právě narodil ten Ondra, tak jsme to začali využívat rozhodně více tu praní. Už dříve jsem to používala, než se ještě Ondrášek narodil, abych si všechno postupně vyprala. A takže je to pro mě jako taková srdcová záležitost, nejenom pro mě, ale i pro pana Lukáše Černého, což je vlastně majitel Eurony, nejenom majitel, ale i vývojář. Takže k vyvinutí vlastně té dětské řady inspiroval vlastně jeho syn prvorozený. Takže díky tomu, že se mu narodil ten prvorozený syn, tak vlastně zavedl tady tyhle produkty, protože i on chce pro své děti to nejlepší, takže potom na základě toho vznikla tahle řada pro miminka. Takže pojďme si ještě říct něco pár informací k těm produktům. Budete tam mít čistič pračky, je to kompletní vzoreček, tak jak kdybyste si ho objednali na webu. Takže nic se neocipávala, ale je prostě kompletní, protože ta čistá pračka je opravdu základ pro čisté a vonavé prádlo. A ať je jaro, léto, či podzim nebo zima, tak prostě čistit pračku je třeba. Takže já osobně čistím pračku 4x do roka, a to s každou změnou ročního období. Proto jsem vám tamhle do té výzvy zařadila čistič pračky. A stejně jako na čištění myčky nebo na čištění rychlovarné konvice, tak máme produkty k tomu určené. Takže kdo čistíte myčku, máte tady speciální čistič, kdo čistíte kávovary, rychlovarné konvice, tak též tu máte speciální čistič, nemusíte používat ocet, protože ocet byť je slabá kyselina, ale pořád je to kyselina, která nám ničí to plastové nebo silikonové součástky v tom daném spotřebiči, ať už je to pračka, myčka nebo ta rychlovárná konvice. A dnešní pračky už nejsou stavěné na to čištění tím octem, protože to rozežírá hadičky, dokonce i dost výrobců nyní už uvádí, že by se takto spotřebiče čistit neměly. A ocet se dá přece jenom využít jinak v kuchyni na zavařování do salátu a ne do těch elektrických spotřebičů.
Takže tam budete mít tyhle produkty, jako je ten čistič pračky, dále tam vám dám teda vzoreček agenta. To by bylo dlouhé povídání, ale tak zhruba, když se bavíme o té čistotě pračky, tak k tomu vám vlastně poslouží tento pomocník agent. Je to zákazníky nejoblíbenější, nejnakupovanější a nejvychvalovanější produkt. Zaktivuje se pouze vřelou vodou a takhle potom začne působit. A máte hotovo. Je to takhle opravdu jednoduché, s Auronou to dá se říct všechno jednoduché, nebo téměř všechno, a že to pracuje za vás, ale třeba například s tím agentem si vyčistíte filtr pračky, vyčistíte si šuplíček, takže tento výrobek doporučuji opravdu do každé domácnosti, zvládne toho mnohem více od skvrn, od odpadu a právě takových těchto špatně přístupných míst, jako jsou filtrmičky, vázy, sportovní lahve a tak podobně. Tak, takže tam budete mít tyhle dva produkty, plus ještě tam budete mít prací prášek. Tady vám na ukázku ukážu ten Mimi, ale mám tam prací prášek Olin Spectrum, já už jsem si ho teda přesypala, takže tu krabici nemám a to mi děti zničili. To si můžete všimnout ve skupince, že už se do té i velké krabice zalebedili a už i tu krabici do toho prášku zničili. Takže takhle na ukázku mám tady prášek, budete tam mít. Ten Olin Spectrum si prošel opravdu nejnáročnějšími testy a obstál natolik, že na českém trhu nic šetrnějšího a nic účinnějšího bych si dokázala říct, že neseženete. Ten prášek Olin Spectrum je na bílé barevné prádlo a prášek si dokáže potom poradit bez namáčení s odolnými skvrnami. Například kolegyňka takhle odstranila i zeschlou čokoládu, nebo třeba Bára Šimková tady ze skupinky s ním má krásnou zkušenost, že i třeba ty borůvky dostala a vyprala ji tento produkt. Takže doporučuji, z předešlé té prací výzvy byly holky mile překvapené, že jak taková opravdu malá dávka toho pracího prostředku, což je plná tahle vrchovatá kulatá odměrka, kterou ode mě také dostanete v balíčku, tak jak dokáže krásně prostě vyprat i hodně špinavé věci, jako je třeba i manželová pracovní bunda. Někteří třeba nemáte zrovna dobré zkušenosti s pracími prášky, běžně dostupné z těch vlastně obchodů. A proto jsem právě vybrala i tuhle naši novinku, Olin Spectrum, abyste si i vy mohli vyzkoušet, jak se krásně ty naše prací prášky rozpustí a i to praní bez těch plnidel prostě jde a je možné. Takže tohle je vlastně ta dávka toho pracího prostředku i toho gelu a potom tam budete mít teda v balíčku Aviváž, takovýhle ten jeden vzoreček. Tady vám na ukázku ukážu, budete tam mít 4 dávky té Aviváže. Jak jsem říkala, k těm produktům budete mít odměrky a z téhle třeba konkrétně 1-litrové Aviváže operete z toho 1 litru až 55 praček. Opravdu stačí malá dávka na tu pračku, 18 až 20 ml. Ty Aviváže celkově mají jemnou nevtíravou vůni, narovnávají navíc vlákna, protože je tam opravdu obrovský benefit v tom, že tyhle naše Aviváže obsahují kondicionér, který vlastně to vlákno chrání, ošetřuje a ty vlákna narovnává. Dodává tomu prádlu tu měkkost a eliminuje právě nebo úplně odstraňuje to žehlení. Takže pokud nemáte rádi žehlení, tak určitě volte naše Aviváže a nejvíc to potom třeba můžete vnímat na osuškách či ručnících. Jinak tyhle Aviváže celkově, oni jsou i v nově ve vegan složení, což si můžete všimnout, ale je možné je používat i při používání sušičky. Takže ta Aviváž sušičku nezanáší a neničí. Obecně ty naše Aviváže neobsahují žádná barviva a jiné agresivní látky, proto vlastně prádlo potom vyprání můžete dát bez obav do té sušičky. Klidně si to zkontrolujte v návodu, jestli tam vyloženě od toho výrobce nemáte zákaz, vyloženě té Aviváže, ale jak už jsme to řešili ve skupince, ty naše Aviváže neobsahují ropné ani olejové složky oproti těm běžně dostupným z obchodu, což je také určitý benefit a bez obavy můžete třeba použít i právě na ty bambusové ručníky.
Všechny tyhle naše avivaže jsou bílé, takže nespůsobují zašednutí nebo nespůsobují zabarvení toho prádla a můžete je úplně s klidem používat právě i na to bílé prádlo. Já vám teda ukážu, jak to vypadá. Ta avivaž je opravdu bílá. Otáčky doporučuji, dejte na maximálně 800 až 1000, aby ta vůně byla intenzivnější a dávkujte do té přihrádky. Nové, jak jsem říkala, máme nově ty veganské aviváže, ty neobsahují složky toho živočišného původu, jsou 100% biologicky odbouratelné a jsou více intenzivní. Tady to vždycky vidíte na té aviváži, tady vidíte lístečky, na té jedné straně to je intenzita a tady máte i to vegan složení. Když si třeba, když mám tady tu Vivu konkrétně, která je k dostání do 1.9., chcete třeba vyprat v té Vivě s tím pracím gelem a když chcete ještě zintenzivnit tu vůni, tak klidně přidejte ještě aviváž, jo? To je takový můj tip ještě a jak jsem říkala, pro vás jsem vybrala tu novinku. Vlastně dala jsem vám tam do balíčku Viva aviváž a ještě jsem tam dala navíc Redmay. Tu tady na ukázku nemám, ale budete tam mít aviváž Redmay. Takže si vyzkoušíte aviváž Redmay, je to taková vůně, která symbolizuje právě ten červený koberec, tu hollywoodskou hvězdu a je to, bylo to vlastně tématem pro tu kolekci, ta vůně je květinová, ovocná a ještě kdybych vám řekla takovou perličku, tak co se týká té parfumace, která je v té vůni Redmay konkrétně v té aviváži, tak ji vyvinula francouzská firma přímo vlastně pro Euronu a vyvinula ji firma, která dělá přírodní parfémy. Takže tuhle parfémaci opravdu nikdo nemá, máme ji jenom my a vy si ji můžete vyzkoušet právě v té prací výzvě. Takže tam budete mít ten vzoreček, té aviváže Redmay a potom tam budete mít ještě tady tuhle aviváž Vivu, takže je to taková zase nová letní limitka, která je naopak zase svěží, z vůní moře a je mořská, svěží, květinová. Pro mě to zpočátku nebyl teda favorit, to se přiznám, ale teď po tom měsíci praní, kdy jsem si to opravdu vyzkoušela, jak ten prací gel, tak tu aviváž, tak prostě mě oslovila. Už jsem to slyšela i od více lidí, takže je to opravdu tak. Zkuste si to, vyzkoušejte si to na vlastní kůži, ať potom můžete říct sami, jestli vám to vyhovuje nebo ne. Tak, jinak to všechno najdete v tom balíčku, takže jinak ještě možná, co bych tady dodala, tak do 28. připomínám, že běží prázdninová soutěž, takže můžete se zařadit i vy. Už je tam několik losů a jinak budu se na vás těšit u dalšího videa. A pokud jste si ještě Euronu nevyzkoušeli a chtěli byste naopak vyzkoušet, tak se určitě ozvěte. Protože pokud jste z okolí Uherského Hradiště či Zlína, tak určitě je možno i zapůjčit právě putovní tašku, kde mám spoustu oblíbených produktů, které si můžete bezplatně a nezávazně vyzkoušet. A budete vědět právě, do čeho jdete. A vy, co nemáte tu možnost si právě tuhle putovní tašku vyzkoušet, tak máte u Eurony 30 denní garanci vrácení zboží. Takže pokud by se vám cokoliv nelíbilo nebo vám nevyhovovalo z nějakého důvodu, tak prostě jednoduše do 30 dnů můžete vrátit, Eurona vám vrátí peníze. A každý výrobek je vzorkem, takže my nekupujeme zajíce v pytli. A pokud vás cokoliv potom zajímá, tak určitě neváhejte se ozvat nebo mi napsat klidně na Facebook nebo můžete klidně zavolat. Vyberte si, co je pro vás potom nejlepší a moc ráda vás potom provedu. Sestavíme třeba objednávku přímo na míru a nebo pokud jenom zkrátka chcete objednat, tak vám dám do popisku tady tohle videa, vlastně ID číslo, které můžete zadat do své první objednávky a od té doby, co ho zadáte, tak se o vás budu moci postarat. Takže to je ode mě pro dnešek všechno. Představili jsme si produkty, které budou mít vlastně účastníci nebo prací agenti ve výzvě. Už tento týden jsem posílala 2 balíčky, ještě tam mám nachystané 3. Takže věřím, že se vám produkty osvědčí v domácnosti, vyzkoušíte si Euronu. A můžete potom i napsat do skupinky právě tu recenzi, protože ty
Ty balíčky posílám pouze, když si zaplatíte poštovné a taky za vaši recenzi do skupinky. Můžete se podívat i vy, pokud vás to zajímá, tak ve skupince jsou už i další recenze zákazníků, kteří si právě touhle výzvou prošli. No a já vás tady už nebudu dále zdržovat, i když je počasí takové, jaké je. A budu se na vás těšit určitě, pokud teda půjdete, tak 7.9. do Uherského Hradiště, kde nás čeká produktové školení a určitě si něco více řekneme o právě tomhle tématu praní s Euronou. Takže mějte se krásně a užívejte si týden a zítra nás čeká speciální akce na prací gely. Tak mějte se krásně, ahojte!